Ahoj všichni a vítejte. Pokud milujete prodávání na platformách jako bazoš.cz, zbazar.cz, vinted.cz nebo Facebook Marketplace a hledáte repliky fotbalových dresů, které vypadají jako originály, jste na správném místě. Naše repliky jsou tak kvalitní, že je téměř nemožné je rozeznat od oficiálních verzí. A nejlepší na tom? Máme nejnižší ceny na trhu. Prémiové dresy můžete pořídit za méně než 370 korun českých za kus při větších odběrech a dále je prodávat za 1500 korun českých, 2500 korun českých nebo i více, záleží na modelu a poptávce. A nemusíte se bát, doručení, objednávka dorazí za cirka 10 pracovních dnů, takže můžete začít prodávat téměř okamžitě. Jak to funguje? Vyberete si produkty z katalogu, vystavíte je na českých platformách jako bazoš.cz, zbazar.cz, vinted.cz, Facebook Marketplace nebo přes Instagram a skupiny na WhatsAppu a zákazníci přijdou sami. Vydělávejte bez starostí. Díky našim konkurenceschopným cenám a rychlému doručení můžete začít vydělávat už od prvních prodejů. Napište mi přes WhatsApp, číslo najdete v komentářích. Požádejte o celý katalog a získejte podrobnosti o cenách. Nepropásněte šanci začít svůj vlastní biznis s prodejem vysoce kvalitního zboží, rychlým doručením a skvělými maržemi.